poctivá, tradiční a vydatná. Takto bývá často označována zelná polévka, která je v našem kraji oblíbená hlavně na podzim a v zimě, a to právě díky svým již zmiňovaným vlastnostem. Zelňačka zkrátka zasytí a zahřeje. A který recept je nejlepší? To zjišťovali ve Velkých Bílovicích předposlední listopadovou sobotu. Letos se tu totiž uskutečnil 10. ročník soutěže ve vaření zelňačky, kterého se zúčastnilo 29 týmů. Když jsme navázali spolupráci s naší obcí takovou družební se Šenkvicema, tak u nich už ty zelňačky tenkrát běžely. A dneska my už děláme 10. ročník s tím, že v podstatě jsme se nějakým způsobem přizpůsobili jejich systému, který oni už dávno už provozovali. A já si myslím, že že to setkávání občanů při takovýchto příležitostech je velmi podnětné. Vzhledem k tomu, že letošní ročník je opravdu jubilejní, tak jsme připravili několik novinek, a tím je Aničina dílnička. Je to taková dílnička, která je v kulturním domě, která funguje jako dětský koutek, takže pro děti je připraven takový zábavný program a spoustu takových jako činností, jako je malování zástěr, pečení mafin a jiné. Další novinkou letošního ročníku je soutěž o nejnápaditější stánek, takže členové naší kulturní a propagační komise hodnotili, který stánek je opravdu takový nejpropracovanější. A ještě bude takové překvapení pro letošní účinkující, a to je to, že chceme ocenit ty týmy, které se do soutěže přihlásily po letošní rok již po 10. nebo po 9. Takže budeme oceňovat 9 týmů. Jak zmínila starostka Lenka Grofová, novinkou letošního ročníku byl dětský koutek, o který se staraly učitelky z místní mateřské školy Zuzana Suchá a Anna Polachová. Je to dílnička, která je tady udělaná na zelňačky pro děti, aby se mohly zabavit. Zahrajeme si také malé kuchaře, děti tady tvoří zástěrky, pekli si mafinky a mají tady takovou zábavu volnou, kde si tvoří a rodiče si užívají na zelňačkách. Soutěž je spojená s adventním jarmarkem, kde mohli návštěvníci ochutnat spoustu dobrot nebo se nechat inspirovat ke koupi vánočních dárků. Celá akce se těšila obrovskému zájmu, jak z řad hostů, tak samotných soutěžících. Do soutěže se může přihlásit v podstatě kdokoliv, limitované je to pouze počtem týmů, těch je maximálně 30, ale v podstatě se může přihlásit kdokoliv z České, Slovenské, dokonce i z Maďarské republiky. Nicméně nejvzdálenější tým, který tady je z České republiky, a je to u Růžová u Děčína, která to má asi 350 km, asi 5 hodin jízdy, což je krásné od nich, že se zúčastní takovéto akce, když to mají tak daleko. Hodnotí komise, která je sestavená asi z 8 členů, každý rok je to trošku jinak, letos jich je 8. Hodnotí se, dříve se hodnotil i vzhled polívky nebo zelňačky, když se přinesla, to jsme odbourali, protože zelňačku potřebujeme, aby hodnotící neviděli, v jakém hrnečku je přinesou, aby nemohli poznat, z kterého je stánku, aby to bylo opravdu objektivní. Každý hodnotitel dostane každou jednotlivou zelňačku zvlášť, takže hodnotí každou zelňačku. Nestane se tak, že by některý hodnotitel zelňačku nedostal. Nikdo z nich samozřejmě neví, kdo zelňačku přinesl, z jakého je týmu. První se podíváme na vzhled, který u té zelňačky uvidíme všichni v tom hlavním velkém pohárku, co k nám přijde. Že jo? A potom hodnotíme prostě takový komplexní pohled na celkovou chuť té zelňačky, tak jak každému chutná trochu jinak. Že jo? Máme 5bodovou stupnici, podle které potom vyhodnotíme jednotlivý ten vzorek, který dostaneme, a potom naši kteří to budou hodnotit, tak ti potom udělají z toho nějaký průměr a z toho bude potom ten vzorek důležitý, který prostě vyhraje. Všech 10 ročníků připravovalo město Velké Bílovice, jehož pracovníci se do soutěže také zapojili. Jsem i ráda, že nejen zaměstnanci, ale i bývalí zaměstnanci úřadu mají tady svůj stánek, který se jmenuje Chlapi v akci. Samozřejmě se přihlásili jako tradičně i naši hasiči, což si taky velmi vážíme, a spoustu dalších soutěžících, kteří prostě opravdu sem chodí opakovaně.